Co všechno v dnešním díle uvidíte? Hej, já potom půjdu, no, já půjdu možná potom natěžit nějaký ten mramor, ať už můžeme něco stavět. Maličko. Ty kráso, ne. No nevím, že já si myslím, že se dopadl úplně stejně. Děláš si, ale počkej, jako umřel lidi, že zhořel se všema věcma? To ještě nevím. Vítá vás Czech Fader u čtvrtýho dílu s Gorem u Takitu. Ahoj. A v dnešním díle už začneme dělat nějaký elektronický věci, plus půjdeme prozkoumat tam tu kejvku tam vzadu. Jo, protože se tady furt rodějí potvory, takže třeba tady ta, že jo? No, tak to budeme tam něco vytěžit, že jo? A já udělám... Čili já si můžu asi pustit ty stopky, skáváme úterý 31. května. Téměř 4 hodiny odpoledne, tak. Hele, a pojď sem ještě. První, co uděláme nějaký ty první elektronické přístroje, co ty na to? Přesně, jak počkej, jak tady máš, to jsme udělali minule. Ok. Tak já přemýšlím, že to budu chtít mít zapojený, hele. Takže by tady byly takhle ty stroje, pod tím by vedly kabely, tak to bychom mohli... přemýšlím. Hele, pojď sem. No. Vykopej tady trošku, sem. Já udělám žebříky, běž, skoč tam. Nebo nic ti neudělám. Skoč tam a kopej trošku dolů. Nevím jak moc. Dolů, jakoby. Pod jo, sebe. Dokonce jsem našel i orajčko. Dobrý. No a ještě o jedno dolů a pak už to nechej. Ty jdeš? Jenom vykopu. Jo. Pak už to... A kde je to takovou... Jo, pak tam za sebou skočíme, jenom vykraftím žebříky, aby jsme tam mohli líst, víš co? Jasně. Takže počkej, teďka zjistí, tak... počkej. Ty jo, proč se dívám, jak se kraftí žebříky, je taky dobrý. To znamená zpomit, doufám, ne. Ty jo, jsem žebříky nekraftil tak dlouho, jo, máme, dobrý. Tak já to mám 15 tak kopaný. 15 žebříků by mohlo stačit, ne? Jo, to jo, bohatě. Jo, tak já, takhle... čekej. Ne, dobrčic, no, no. Jo, ještě mě zvíř bylo 8. No, jo, čekaj, uah, ty jsi mě úplně vynesl nahoru. Jak to děláš? Jo, se moc nehýbat. Já nečeho hulu. Počkej. No a pojď trošku dolů. Pojď, au. Pojď dolů. Já to tady trošku vykopu, no. Uděláme tady takovou, takovou místnostku, protože abychom viděli na ty kabely, které budeme zapojovat různý to vedení a tak, víš? Takže. Taková jakoby místnostka, nahoře budeme mít ty přístroje. A jak velký? No, tak jakoby... Počkej, hlavně mi to budeme potřebovat trošku víc semka. Takže o dva bloky sem. Takhle, no a dál už ne. Dva. Je takhle, dívej se, tak to mám já takhle, kopej dál. Hele, iron. Kopej. Ach jo. Pranechau, proč mi to napsal, že mě zahořela postel? Ne, teda zahořela postel, že nemám postel, já to pranechápu. A to jsi mimo úplně. Jo, a to nemáš, to je portnu. Okej. Okay. Čekej, ale kámo. Tam pod tím byla láva. No. Ty vole. O můj bože, a tam byly prostě všechny moje itemy. A ten generátor jsme spálili. Tak ještě nějaký věci na to mám, jak mám vidíš, jak udělat nový? Jo. Tak já tě nevidím. Jsem. Hele, to jde to rozvalit dva ale vodou, jo. OK, a já jdu udělat nový. Počkej, tě asi spolu, jak se to dělá. Já to si ze mě srandu, to se fakt stalo, jo. Baterku. My nemáme normálně nemáme železo, my jsme ze všeho udělali refinet iron, ne? Nebo ne? Co? Já jsem zhořel i s tím žele... Kámo? Tak já nej, tak nejdeme to nejdřív osvětlit tamhle dozadu. Když ho si k čemu vydám, no, tak jdem to osvětlit, no. Ať máme ještě tak ještě nějaký suroviny z toho, že tam určitě ještě něco bude. To máme fail hnedka jako, hnedka za začátku videa, to je super. Ježiši Maria! Tak to jsem ale nečekal, že tam bude láva teda, ale... Ano, já to mohl čekat. Jej. Mám zatím dvoje safírový věci, no to je tak hnusný, když nic nemá. Já jsem zložila i skoro to všeho, se vší gumou. Fakt? Ty jsi neuklidil? No jasně, tak protože jsem chtěla... Ježíš, oh můj bože.
OK. No, tak to bude zajímavý teďka. Tohle bylo zajímavé. Nemáme ani jeden cobblestone a já nemám, a já se nemůžu vycraftit ty potřebu. Taky torčky, no, dobrý, tak tady aspoň trošku torček si udělám. Hele, já nám musím udělat pomočku už ten... Ty vole. Takže tam byl dřevěný krumpáč, ale... Ne, tam. Já mám safírovej. Jo, tady je železo, tady... To je další. Tady prostě další trhne nám vzadu. Hej, podívej se. Je, když mám modrej. Jo, tady prostě vzadu další, ty krása. A rubíny. No tak to teda nám dneska zhoršilo, změnilo úplně všechny plány. To je teda ale... Tyjo, tady naši trlina! Však jsem to říkal, že tam je. Já vím. Toto už je čtvrtá tady prostě. Oh, hele, další iron. No tak to je ale pěkně v háji. To je jako fakt v háji. Tyjo, tady toho ironu je. Ježišmarja, to se může stát jenom mě. Já to jsem teda naštvaný. Jsem zhořela s tím generátorem a vším. Tady byl dobrý nápad mě odávat. Já jsem to nevěděl, co se stane. Hej, ale já jsem jako nečekal, že já jsem si neuvědomil, že jsme tak nízko, jakoby, no. Jaká tady je? Celkem malá, tady jako. Tady je 17, no. No, co já to jsme skoro vůbec roku. Já se ještě pamatuju, jak jsem se bál, že tam nebudeme moc si udělat tu místní můstku, že to bude jakoby malý, víš, jakoby, že už tam bude bedrock, víš co. Jo. No to byl teda nápad se ubydlat v té věskyni. Tak, ještě nevíme, kde se obydlíme, teoreticky. Nic nevíme, no. No to právě, to bude fail, já teda úplně nesnáším v Minecraftu přenášení věcí. To je úplně ta nejhorší, to je podle mě úplně jako nejhorší věc, co může tady být. Taky to nemám rád, no. Protože prostě, jak chceš přinést třeba 4 dvojtrůhly prostě minimálně, věcí, když, no, to je, trvalo by to hrozně dlouho. Já nevím, jestli budeme, jako se zabydlíme tady. Je pravda, že tady nemůžeme moc přece jenom kopat pod se, dolů, takže... No... Jako to by se nevadilo, že uděláme si nějaký patra v té, jakoby i té, že jo? V té teda lidi bychom si mohli dát nahoru, jo? Ale... I tak. Ale... I tak mi to přijde jako... Co tam tady toho je? Ta láva. Redstone. Toho naštěstí, měli jsme ho hodně. S tím jsem myslím, že taky umřel. V tom jsou myslím ještě 3 staky vzadu. Tak my jsme ho měli hodně, jako my jsme měli nějak 5 staků. Já se bojím, že schořím na lavu zase. Dobrý, nezhořel jsem. Ty brďo. To jsou faily. Hele, já zkouším dnes přepálit nějaký to železo, ať můžeme už rychle udělat ty baterky a tohle creepy tam vzadu. Ať rychle můžeme něco, rychle dělat tam ty věci prostě. Počkej, já ho odsnipím. Ježiš, já jsem to dneska chtěl tolik stihnout, to je naši creeper. Bacha, je tam za tebou. No, já jsem tady, oh, tjo, on bouchl. Jaká bacha? Ale to nebyl ten za mnou, to byl jiný. Tak bacha, tam šel za tebou ten ještě vzadu, co byl. Jsem u nás v baráku, takže jsem takem v pohodě, ale ty. Největší fail na tom je ten, že teďka jako bude, že jo... Není, tady není ten mod, je tady ten mod. Jaký? Okay. Okay. Jo, hele, když, já jsem ještě nepoužil. Když se podíváš, když jdeš jakoby do inventáře okay. A ukážeš nějaký políčko, který je prázdný. No. A dáš R, by se ti měl urovnat automatický inventář. Jo, mám to. Dobrý. A jsou tam potom vpravo nahoře v tom inventáři máš takový 3 tečky, to se dá jak nastavit, tak by si ti to mělo zarovnat, takový mám takový pocit. No, to jsou ještě ty. Ok, tak mám už nějaký, tak já, ježmarja, tak já budu craftit teďka, jo? OK, já to tady dať. Já umřel ze 40 něco iron a refinet ironu, chápeš to? Ty krása, proč to neuklízíš? No protože jsem z toho chtěla craftit ten macerátor, už jsem nedal mě připravený věci. Jaj. Jsem vůbec nečekal, že prostě tam bude nějaká podělaná láva. Oh můj bože, ok, jdu craftit. Generátor, tak. Nejhorší na tom je, že prostě ten generátor musíme vycraftit celý znova. Já vlastně musím přepadat tohle, aby měl ten refinet iron ještě k tomu. Ty prďo. Ale tam je zlato nahoře. Co mi než uděláme, ty jo. Ok, tak zatím těž. Ok. Já tady zkusím... něco vymyslet. Ale prostě ty mážeš tak tu vodu?
Nemám žádnou. A já jsem udělal i z miliardy jídla, myslím. No miliardy, no, jako měl jsem ho podle mě trošku víc prostě. Nejhorší, ale úplně snad nejhorší na tom je, že jsem zhořel ze 40 něco gumy. Máme jí 15 teďka. No těžíme. Máme saplinky, takže. No těžíme, no. Na koutkujeme. se musíte připravit na nějaký tin. Nějaký, protože jsem umřel. Ne, dobrý, s tinem jsem neumřel, tak to je. Je pozitivní. Ok, tak tady dám přepadek ty trošku to železo. Mně jsem umřel tolika rafinet iron, to je tak na nic. Ty jo, to tady taky přepálit. Ok, takže jdu kraftit. Potřebuji tu baterku vykraftit, zakraftit z... Kabely potřebuju nějaký, jsem tady nějaký viděl, naštěstí ještě. Dobrý, máme 5 kabelů, to je fakt hodně. I to se hodí. To je ano. Ježiš, už jsem něčím tak krásně připravený. Já skočím do lávy, hele. Já udělám 3 baterky rovnou. Oni se budou hodit. Ok, takže... by jsem měl, teď potřebuju... A jo, to není tak těžký na výrobu. A víš, co jsem si ještě teďka uvědomil? No, vlastně ne, to je blbost. Jakoby, to jakoby nedává mi nějak moc rozum, ale... skladom, kde je skladom? Tady. Hej, tady musíme osvítit, jo, to je vůbec... Já se snažím, počkej na mě. Ale on jak se tady odtud vzal, ty je prostě. Mě spomní se zjistíš problém, že spomenu to mě jde nahoře v té trhlině, jakoby, aj, že jo. To je to fakt není úplně dobrý bydlet, nebo myslím, ale něco to musíme nějak zastavit už, jakoby. Ale po pořádě osvítit. Uhlí prostě a... Hej, já potom půjdu, no, já půjdu možná potom natěžit nějaký ten mramor, ať už můžeme něco stavět. Maličko. Ty kráso, ne. No já už si myslím, že se dopadu úplně stejně. Děláš si, ale počkej, jako umřu lidi, že zhořel se všema věcma? To ještě nevím. No já jsem spadl do bloku, mě bylo jasný, že zhořím jako úplně ze vším, ale... Vím, že já mi strčila blbá voda, nešlo mě položit blok. To je fail díl tohle. To jo. Takže počkej, potřebuji iron furnace teďka, tyjo, musím vykopat další ironovou pec. Už to můžu vycraftit. Jo. No, nevím, že já tam měl zase všechno. No a jsem mrtvej. Že jo? Pak zase? Ne, ale po mně skvěle to pomoc. Au! Počkej, já... Sipi! Spadni do lávy! Ne! Pojď do lávy! Já chci něco, čeho můžu zabít. Ok, už mám nápad, co budeme dělat ještě v dnešním díle. Vytvoříme si nějaký nový nástroj na zabíjení monster. A lávy, no lávy asi úplně ne, ale... Albo... Počkej, kde to byla ta trenéra, jsem se ztratil. No, mám tě portnout? Ne, dobrý, já to najdu, já mám ty waypointy, ale... Tak já taky, ale ty. Já tě portnu. Ne, dobrý, počkej. Fakt? Ok. Já to musím najít. Hle, už upoložu ten generátor, ať se nemůže nic stát zase, ok, máme generátor. Jo. No, tak prostě mě tak portneš. A to nenajdu. Goro, 4, 8, 8, 8. No můžeš, nebo okay. Tady takhle těžím, takhle tohle, ať tady mám prostor na ty kabely, víš co? Tak já jsem úplně něco přežil. Ty jo, já potřebuji nějaký jídlo, já můžu na jídlo ještě. Taky. Mám přepalit tohle, ty jo. Uděláme si nějakou automatickou farmu na to. Na zvířata. No, na zvířata nevím, ale můžeme si udělat na víty nebo tak. No to taky. Tak to měl říct, ale jsem tam skočil, já jsem byl nahoře, já jsem mohl něco natěžit. Ne! No, to je jedno. Krásu jedno XPčko. Jo, když jsem se jenom... Jsem přežil. Jo, to se mě srandu tohle, už fakt. Dneska takový... Je to fér, asi upra věci. Ok, doma už udělat ten macerátor, ať aspoň můžeme zmacerovat ty rudy a máme jich víc. Počkej, jak? Enderman. Hej, prostě no. Se tady ty potvory berou. Hele, potřebuju ještě jeden flint, nemáš flint jeden? Ne. Ray Grave, ok. Pojď, flint. Hype flint. Need flint. Krásu, my nemáme nic, my nemáme dřevo, nemáme nic. Pojď se ještě, jo, dobrý. Základní nástroje. Oh.
Jo, ještě na odbouchní pec, jo, z poslední zbylou pec. Co tě porno? Ach jo. Jsou prostě tak. Vendová creeper, pozor! Jo, zhořte hlavě! Počkej. Krásno. Ne, já, prostě. Co berou? Já bych taky dál věděl. Hej, počkej, já mám plán, co bude úplně nejdůležitější věc dnešního dílu. Meč. Ne, počkej. Mění. To taky, ale počkej. Takže, první část. Počkej, máme nějaký, já tady jsem. Postavit barikádu. No, to taky. Podívej se na to, co jsem teďka právě udělal. Počkej. Neschoří to? To možná. Ještě se na to zapálíme, to by bylo ještě lepší. Okay. Já to celkem daleko od toho, ale doma jsme doufám. Já to by měl být daleko celkem. No. Tak počkej, jak já jsem si udělal červený nástroje, tak vydrž. Jo. Vidím. Počkej, máme tady pět kůže, takže já udělám někomu helmu. Ne, počkej, já jdu teďka nahoru. Jsi helmu? Ne, to je dobrý, já se teďka pokusím nějak dostat nahoru. Jsem si udělal helmu. Počím, kudy jsem šlo. To mi dává půl toho armoru, děláte se... Dobrý, pojď, kam. Počkej, já přemýšlím, kolik jsem šlo, ale nahoru. Co ještě jeden ten Grave? Tam tím, ječky, tam, jde se. Tadyk. A tady, vidíš, tady nalevo. Jo, dobrý, díky. Nač, to musíme označkovat. A nebo udělat nějaký přijatelnější výstup. Třeba schody. Jo, už jsem dal do generátoru nějaký uhlí. Jo. Asi nám generují nějaký EUčka. A teďka potřebuju podělaný macerátor. Já potřebuju jeden plnej flint! Ani ten mi nemůžou dopřát. Já už jsem zničil tady 30 grejvů a ještě ani jeden flint. Jo, první flint, nádhera. Gratuluji. Potřebuju ještě tři. Ne, dobrý, už máme od někdy jindy naštěstí. Tak, já jdu nahoru. A budu zabíjet ani všechno, co potkám. Tak kohoutek, abys mohl jít na ty stromy, bylo by super. Jo, tak počkej, já už se tady plně tím vodopádem nahoru. Tyjo, udělat si nějaký schody nebo výtah nebo něco nahoru by bylo úplně to nejlepší nápad, co by v životě byl. Zatím schody. Stačí. Jsem nahoře. Ty podělaný kabely zase. Ty! Měď, tady je měď. Nádhera. Dělá si takový... Ne, to se dělá trojtěže. Krásno, ale prostě jako bubou smrtí, že mě voda strčí do hlavy a já tam nestihnu položit blok. No tak to se mi snad ještě nestalo, že bych takhle umřel. Ještě s tolika věcma. Ale já myslím, že jsem jich taky měl zrovna, jako neměl zrovna málo. No dobře, že ty jsi spadl do bloku, jenomže tam, já jsem se z té hlavy nemohl dostat. Ty jsi spadl do bloku, že? A já tam spadl do takovýho mrňavýho proudu. No, že jsem šel potom mrknout. Máme první elektrický stroj, hurá! Pěkně. Už je to nabitý dokonce, takže tam můžeme stržit nějaký orečka, ať už se nám to ptalo, takže třeba, co budeme potřebovat teďka, měď. Máme jim myslím přes stak. Tyjo, takže z jednoho staku mědi budeme mít dva staky, představ si to. Pěkně. Myslím, že to bude trvat pár hodin, ale... Hodin? Ne, no, tak vzhledem tomu, že... No, to peče tak podobně rychle jako pec. No, přepadu. A pak to ještě musíme vypálit, že jo? Jo. Tak pálení to... Můžeš nechat někdy server puštěný a vypálí se to. Tak já udělám elektrickou pec, co ty na to. Okay. To je rychlejší, že to zase těžký celka na výrobu, nebo ona je těžký, ale ty. My nemáme vůbec nic, my potřebujeme, nejka, my musíme těžit. Čekaj, teďka kácím, už budu mít za chvilku stack surovýho. No já mám dřevo, jak prase. Fak? No protože bychom měli stack a něco toho rubber woodu, já jsem z toho udělal dva stacky dřeva. Jasně. Tak já natěžím ještě nějaký normální přece jenom. A hlavně víš pro tu gumu, tu potřebujeme hlavně, kámo. Já jak se to dá kroptit ten koukr? Co ještě podívej, jmenuje se to tritep. No prostě, tak se jako stro. Je to úplně jednoduchý ze dřeva, prostě taková blbost. Jo, a potřebuji k tomu ještě něco zeleného. Ne. Tritep. Však jo? Pak? Jenom dřevo. Tady to zase. Ale ne, to je nějaký úplně jiný crafting. Ježiš, má na creeper! On tam
vypadlo, to by z toho nic nevypadlo už vůbec. Já tě zabiju, ne, tyjo, tam jsem ho. Oni tady mají takovou miniskvěku, kterou tady jsem choděj. Fakt? Se barikádě ještě k tomu. Já jich zadělej. Já jdu zadělat, ty, to jsou takový, já to nedokážu ani popsat. Mám to říct? Jo. Píp. Ty vole, to fakt tohle dnešní díl už. Fail díl, to snad asi nazvu. Jo, něco, umíráme v lávě, protože jsme oba umřeli jednou v lávě. Tady mám tady nějakou střížku a tady nemůžu vůbec chodit! Šmejdi jedni. A zabarikadoval jsem to z každé strany zhruba. Jo, tak to je dobrý. Teď jsem pohno, jestli uvidím jednoho podělanýho creepera, taky mu tak... Tak doma zažaluju Microsoft, no respektive tady to ještě nevlastně Microsoft, no to je jedno. Zažaluju Microsoft za výbuch steku. Můžeš to zkusit. To by mě možná i prošlo, no, jako fakt to myslím vážně, protože nějaký týpek prostě si koupil v McDonaldu nějaký horký pití a vylil to na sebe a chtěl po McDonaldu 5 milionů korun. Za co? Za to, že se popálil, jakože maličko, jo, ale prostě chtěl za něj 5 milionů korun a normálně z ní vytáh 3 miliony. Wow. Mě můj jachták prostě. Chápeš to, představ si to, že prostě si jdeš koupit do McDonaldu koru pití a jako jen tak úplně maličku se třeba popálíš a prostě za ti mám zaplatit 3 miliony korun. Tak to je slušný. To bych si jako přál takový vysoký smlouvač. To jo. Jak to jen říct. To jsou i ty lampy, že? Jsi teďka nepletu lamp. Jo, to jsou barevný ty různý lampy a takový, to jsou prostě pěkný. Jo. Tak já jsem měl vlastně ten look. No jo, no, smutný. Ne, smutný. Ale je smutný. Jaký to je spíš, jaký to je? Popiš nám to, Goro. Mladší, koukaj se i mladší diváci. Počkej, takže tohle... Ježi, počkej, jak to craftím? Co s tím dělám? Iron Furnace už mám a já chci udělat tu elektrickou, nebo chci udělat tu elektrickou. Jo, chci. Až už máme kompletní, víš co? Jasně. Elektricity, a třeba kabely, zase nám to nevadí, ale to zatím mám ještě. Ale už nedochází guma, kámo. Vím, že já tady nemůžu zrovna nějaký stromy najít, tak počkej. Ale stejně noc, tak však tě prostě teleportneš. Je noc, stejně. Co říkou, vydrž, jo? Ale spíme s. Mám elektrickou pec! No? No, to už neproudí elektřina. No, jsi tu. Díky. Jo, jenže mi nemají postele, milé zlatej! A kde jsou? No, já spálil ten creeper! Tak počkej, jsi měl říct, tam byl nahoře ovce. Ty jo. Ale počkej, dívej, už tady máme nějaký přístroje. Pěkný. Macerátor. Tam už máme ten prášek nějaký, už mám teda 3, 2, už mám u sebe 25 toho prášku. A tam neproudí ta elektřina, protože dívej, to musím takhle propojit dole, vidíš to? Ty má kabel, jak jsem to propojil? Jo. A tady to je, vidíš? Už to vidím, že tady je elektřina. Už tam jako mi běží ta elektřina. A jen tak ty přístroje můžou aj bouchnout, kdyby do ní šlo moc elektřiny, jo? Ale ten generátor produkuje jakože nějaké, já nevím. To se potom musíš dělat takový ty transfúzry, aby ti to jakoby zmenšilo ten příjem elektřiny a takový, víš, jakoby. Tak počkej, kde dáme třeba? Tady. Tak. Nějaký jsem natěžil. Nějaký to dřevo. Oh, krása, ty jo. Emerald. Když už natěžil to dřevo, tak já udělám z toho dřeva něco udělám, jo? OK. Počkej, Eagle. Máme 3 upgrade, jo. Tam se pálí takhle. A už se to pálí. To nebyl, to nějak rychle. Podívej se, co máme. Počkej, mám jednu obrazovku. Už se? Jo. Ty brďo. A bílá. Se restartuje rychlovkou. To je asi velmi nerozumější plán. Doha je, potřebuju najít, jak se kraftí. To jsem zapomněl, co jsem chtěl udělat. Jo, už jsem chtěl udělat.
Ty jo. Že... Ty jo, macerátor. A jak se dělat na overclock upgrade? My si vylepšili tu PC, když to vlastně ne, to by nám bralo hrozně moc energie. Hej kámo, ten generátor už spotřeboval něco okolo 40 uhlí, nebo 30 něco. Tak to uděláme potom třeba na vodu. Jako tu elektrárnu musíme udělat, tu geotermál. Tu na tu lávu, tu na tu lávu, budeme sem nosit lávu, kámo, to totiž generuje hodně toho, že jo. Jo, v nedru, jo, jenže až budeme v nedru. Ale ne v nedru, že jo, to si tady budeme, donesem trošku lávy, jo, no to se tam dá jako nastakovat, že jo. Trošku do toho. A nebo... Nebo trubkama, trubkama si můžeme navést lávu od nějakého zdroje. Já jsem zase, myslím, že musel dělat pumpu, to už je moc složitý. Tak já nejinak, neskusím třeba něco postavit, že jako takhle přijdeme už na chvilku o všechno. Jo. Ok, tak jdeme něco postavit, hele, bereme. Jdeme, pro, jdeme když je ten mramor. Ok. Počkej, ještě něco, ještě jedna věc, pojď sem. A ty máš tu pilku. Já dík. A když tak si s ním zkus něco udělat, třeba vem si nějaký dřevo a zkus to přesekat a postavit si nějaký blok, abys, víš co. Počkej, dřevo, tak. A to normálně můžu postavit na zem. Jo. Ukáž? Ne, dívej, vykop to, počkej. Počkej, já mám sekirku. Tak to je, no tak dobrý den. Tady to máš. No a dívej, dej to do inventáře tak, že dej tu pilku, myslím, že nad to a blok pod to. Jo, a mám... A máš slepy. To maličko nasekaný. A to, co myslím, to je stejně, myslím, že to je podobně velký jak normální slep tohle, myslím. Jo. To je jakoby půl blok přímo. Jo, a pak to můžeš, to můžeš přeřezat ještě na míň. Na menší. Tohle mě vzniklo. No to je slep. Jo, on se postavit takhle. No, to můžeš najít takhle, no, to je vlastně. Ale co můžeš přesekat ještě na menší kousičky, dívej, zkus to. Je to znovu s těma menší, malýma. Počkej. No, mám. No, a máš takový, malinký, no, zkus to, vypadne ti to, no. A bude taky malinký, víš? Zkus to postavit takhle, dívej. Dívej se, jo? Můžeš jako postavit, máš takový malinký bloček. Jo. Z toho se dá dobře stavět, třeba střecha nebo tak. Tak to uklidíme už. A nebo takhle, počkej, dej mi ty tři bloky, dej mi tři ty malý bloky. Já mám jenom jeden. Počkej, tak mi dej, hoď mi tu pilku. Já si ho taky potom chci vykraftit, to potřebuji dvě železa, ty nemáme. My jsme ty jo. Jo, počkej, máme, počkej, já z těch 8 železa udělám 16, víš co, aby to bylo já. To. Že... Tak počkej, jak nejde postavit už nějakou tu... Jdeme, počkej, chvilku vydrž. Jen tam hodím to aero. Ještě creeper, to snad ne. Kde? Já ten luk. Tady jde už po nás, tak počkej, já ho nechám spálit, umři. A nám přepálí. Ne, prostě on přejde po tom jednom bloku. No, tam si zůstaň. Dukros. Bacha. Ale jdeme pro ten mramor, to potřebuji postavit z mramoru. Už si čí. Za tebou. Pojď na ten mramor. Hej, já udělám možná ještě, nebo ne, krumpáč, prdím, to stačí jeden. Vydrží celkem dost. Já mám červený, já mám ho skoro plný ještě, takže... A taky, takže, a mám teda modrý, jako, to je jedno. Těší to horečko, ne? To se těší celkem dost rychle, jo, ten mramor, takže. Jo, to vidím, to je něco jak bedrůrek pomalu. No, trošku pro mě trošku, to je možná trošku tvrdší, ale jako je to podobný. Bacha, tady je nějaká jeskyně. Jo. Není jeskynka, ten taková nějaký. Nebo jo? Jo, to je něco takový, jo. Tak no, tam na nás nic nepřijde zase. Au, au, co to bylo? Co? To jsi fakt ty? Ne. Skotor! A tady je skýňka! Emeraldy! Máš torče? Jo, železo. Emeraldu jak? Hele, tady je dokonce vidět tady. Je dokonce zombík. A tam bylo vidět nahoře i další to. A další železo. Až jsme se zašli pro zkoumat. Krásu tady, to je velký ještě. Ty brďo, víš toho, kolik tady to mramoru? Vidím. Hodně. Hele, měď. Železo, hlavně to železo, jaká potřeba. Mění budeme mít teďka, kámo, mít něco okolo 500 taků, takže. Jo, tak a dnešní šef prostě nějaký torče? Mám jich 5, 6. Ha, kdyby tady někde byl. Jo, to zhořelo v lavě ta voda. A teda, jo, mě zhořela v lavě voda. Bacha, creeper. Já říkám bacha, creeper. Ty jo. A jak tam někam zapadl, pak už jsem neviděl. Víš, jak jsi říkal, že se dívají i mladší, tak v dnešní době jsou mladší zkaženější než ty dospělí. No, taky to občas lidi. Bys viděl, jakýho máme, jednoho malého zpratka na tréninku, ty, to bys to bez čuměl.
je takový spratek, ale kámo, moje ti týpci, co to lidi úplně, lidi mu tam občas úplně nadávají, je fakt takový, no to, je, to bys nepochopil. Prostě musí zvednout do své vejšky, já tam pár výchovných fasek a stačí. A on si to hnedka příště rozmyslí. No právě, že moc ne. A má tak to je kámo, to on řekne v každém slově zprostý slovo, to je takový. A je moje, já nevím, 8, 9. Krásný. Hrozný. Jsem řekla v každém slově nebo v každém větě? V každém slově. To moc nedává logiku. No. Tak v každém větě, tak. Chceš tady nějaký ptorčky? Máš dvě. Díky. Je polovina toho, co mám. Jo, sorry. Sorry. Hej kámo, já mám dva hungry. Chceš nějak, jestli chceš, jaký můžu dát jeden steak upečený. Jo, chci. No hurá, tyjo. Mňam, mňam, mňam. Dobrutka. Těžké ty orečka tady třeba uhlí. No ano. Třeba uhlí na to, že se teďka bude hodit. Hlavně potřebuji. Já teďka macerovat to železo, jo? Ještě nějaký, co teďka natěžil. Máš nějaký železo? Počkej, podívám se hnedka. Lag, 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 jak opice. Čem? Minecraftu. Jo, jasně, teď si mi laguje i server trošku. Počkej, hnedka ti jdu dát to železo, něco mám. Lagi, lagi, lagi. Mám 11, tak. FPS, mám 70 FPS. No. Co to je? Dobrý, už to nelaguje. Možná byl server lag. A zajíká taky trošku lagnul server, že jsem vykopal zvuky. No, to se občas sekne, no. A to je ještě v pohodě. Ale, měď. Mám je horší. Tak máš tady... Já jsem za náma slyšel spadnout. Vá, kde? Tady. Bacha. Vidím, au! Hej, hoď mi nějaký to železo, to můžu přepálit. Tak já jsem ti hodil, těch 11. A jo? Tak já jdu. Já jsem si říkal, kam se to... Jde. Skeleton. Tak se tam zatím... Hej, já udělám ten bronzový armor, já myslím, že to bude hodit, jo? Jo, tak počkej, jak já jdu rovnou s tebou. Ježi, my musíme dát macerovat ten cín, tak počkej, tak kolik máme to vlastně, tak já mám nápad, tak já dám macerovat radši cín, než to železo teďka. Kolik se udělalo železa? 16 dustů, a tak teda dám 49 cín ore a dám ten dust přepálit. Ono se pak dá časem udělat i takový hodně dobrý PC, který fakt pálí rychle, ale to žere tolik energie, že to na to vůbec nemáme, kámo. Jo, tak počkej, jak já tam ještě hodím ty dva tiny, co mám? To by nám nepřepálilo ani jedno, protože to jsou takový PC, který se jako musí nejdřív nahřát, a to než by se nahřálo, tak by nám to vypálilo celý ten generátor. A možná by to zdaleka ani nebylo nahřátý. Až tak to... já mám už přes tak toho mramoru. Ale mě bude časem muset být třeba glowstone. Hele, já bych musel, že možná si vydal range minit nebo něco. Tak počkej, jak... Co mi potřebujeme... Ale na ráno třeba 30 minut, tak tady ten díl asi už necháme, nebo umřeme ještě jednou. Počkej, tak víš, co uděláme? Já bych máš nějakou sekírku, já si teda udělám, že si teda taky udělám sekírku z... Si udělám ze safíru, ať mám modrou, protože mám všechno modrý, tak ať mám modrou. Ježiš. Platí tady furt teda, že v jedenáctce je těch surovin nejvíc. Cože? Platí tady furt, že v jedenáctce je surovin nejvíc. 11? No, jako Ypsilon. Když teda budeme branch minovat. Jo, mělo by. Jo, jasně, určitě. Tak teďka jsme, počkej, jak hru najít 11, tady je 16, 13, 12, ale tady je 11. No tak tady můžeme takhle jít management, že tady tohle je 10 už, no. Jo, tady ten blok je 11. Já jich klidně začal někde tajit, ono to je jedno, jestli 11 nebo 12. Právě, tak takhle bychom udělali taky zdi branchminu. Ok, to bych se udělal až na příští díl, nebo můžu udělat v screenu, jestli. Asi až příští díl, ne? Asi až příští díl. No teď to máme na videu, ten první branchmine. Ok. Je tam měď. Ale zatím, hoď mi ten mramor, nebo ne, víš co? Já už jsem ho dal tady do Česky, jak počkej. Tak. Vem si ho, ne, neházej mi ho, neházej, já ho nechci. Víš co s ním udělej? Ne. Jak máš ten malinký krafták v inventáři, tak ho tam prostě dej, jakoby do všech těch políček ten mramor. No, mám. A udělej to. Nějaký briky. No, já právě to z čeho se staví. Nemáš prosím tě jeden kousíček? Mám tři a jeden mě chybí. Já nemám, mě to vyšlo úplně přesně. Sakra, že nebudeš prostě ještě jeden vykopat. Já fakt teďka jsem nechci nechávat tři.
Tak tak počkej. Já to bylo. Ten zombík umřel na pád, to bude dobrý. Jdu najít nějaký rychle. Tady jeden. Teda vyděžím jeden. Dva udělám, vyděžím pět. A jeden ti dám, až ty čtyř udělám. My mám pět. Takže tady máš... máš jeden, tak. Díky. Tak, a mám toho, kolik to máš, mám stack a 20. Zde, dva stack a 20, tak. Já stack a 16. No, to se dá už něco postavit. Jo, tak ho chceš dát? Co? Chceš to dát? Ne. To budeme stavit asi už v dalším díle, ne? Au. Tak já myslím, že teďka v příštím díle budeme branch minovat. Ale jsme něco natěžili pořádně. Ale my toho ani moc nepotřebujeme. Já přemýšlím, že my v příštím díle bychom se možná už měli pomalečku jít najít si, no... Diamanty bychom potřebovali, ať můžeme ten obsidian. Ne, počkej, chvilku vydrž. Obsidian. Co dá nevycraftit, no pomocí těch selů, no. Jak jsem říkal, to vodu a láva. Ale to je zbytečně složitý, to radši ty tři diamanty. Okay. Tak já myslím, že v dalším díle najdeme jen diamanty, uděláme tohle a tak. No. A ještě, to nakonec, ještě tak nakonec dílu, ať je to takový tohle. Tak já udělám bronzový prášek. Máme 39 toho koprovýho. Jo, by to spíš, ty jo, jo. Tak, mám ho... No právě, to uděláme z toho bronzu, že jo? Jo. Ok, už budeme mít 26 bronzu. Paráda. Jakože, musím to přepálit, ale... Hej, kdybych tam našel nějaký tin orečko, tak ho ještě když se přepálit do toho maceratoru. Počkej, tady je stack. Tam je stack. Ty jo, máme 42 silver toho. Ok, já bych už měl... Mám přepálit na ten stack tady, co mám? Jo. Tak počkej, jak macerátor, ale on se tam nevejde, tady je 48. Kdybych končil hodně tady takhle, udělám si screen. Tak já hodit ten stack a screen těch 38 zatím. Počkej, ať máme, počkej, chvilku vydrž ještě, ať si mám tak, ať máme takový zajímavý ten nahleďák, tak si uděláme oba bronzové bodky. Ok. Takže ještě potřebuju jeden bronz. Tak máme, mám, takže můžeme udělat obou bronzový bodky, tady máš. A díky. O, tak jsme. Pěkně, hodí se mi k tomu nástroj. Padají úplně krásně, kámo. Hodí se já, mi já si nemám ten texturepack, takže to by asi nejpadá tak pěkně, ale... A tak já jsem ještě tak, to je ještě zombík, ty krásový, tady jsou všude zombíci. Můžem? Máme teda ještě creeper další, hele, já se bojím, že nám to je odpadl, no dobře, snad. Tam to je jedno. Ne, tady ne, tam u toho mramoru. Je fuk, tak dobře, tak jdem tady ukončit. Tak jo, tak můžem? Pacha, zombík sem ještě jde. Já vím, ten sem nepůjde, ale jakože nevíde. Ale mě tady vadí. Nahled, jako by byl hustej. No. Si jdeme na screen. Tak, můžeme? Počkej, počkej. Tak mám. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit, omlouváme se, byl to dneska takový fail díl, ale snad vás to vlastně nenudilo, spíš vás to doufám pobavilo, že to tak ze zkušenosti, tak mám pomalu více lajkovanější videa, kde failím, než kde se mi daří. Tak nějak. Pocha, něco tady skáče někde. No, creeper! Kde? No, tak, takže čus. Jo, čau.